Možnost podívat se, jaká opatření pro zadržení vody probíhají v městských lesích, nabídla zastupitelům města i dalším pozvaným Rožnovská radnice. Při exkurzi s odborníky si mohli prohlédnout loni vybudovaný systém kaskádovitých tůní. Toto opatření vymyslel Štefan Valo na východním Slovensku, tam s tím experimentoval před 10 lety, vytvořil tam síť rekultivací přibližovacích linek, které velmi rychle odvádějí vodu z krajiny na 30 kilometrech. My jsme si toho všimli na YouTube a říkali jsme si, to by se nám hodilo tady v Beskydech. Se Štefanem Valou jsme se seznámili, přivedli jsme ho sem do Beskyd a naplánovali jsme v minulém roce první realizace. Po lokalitách na Jablunkovsku a Frenštátsku přišla na řadu území spravovaná městskými lesy Rožnova pod Radhoštěm. Je to velmi jako jednoduchý systém na zadržování vody v krajině. Principem je dostat povrchovou vodu zpátky pod povrch, a to především v lesích, kde je velký zábor, velké procento zhutněné půdy a na zhutněné půdě ta voda nevsakuje do půdy. A naším cílem je za poměrně nízké náklady tu vodu, která je na povrchu, dostat zpátky co nejhlouběji do té půdy, aby tam zůstala. Určitě je to zajímavé řešení a líbí se nám, protože ten problém se suchem je dlouhodobý, takže bychom rádi využili tady těch zkušeností a zapracovali tady to řešení i na našem katastru, ano, v naší obci. Nové způsoby sledují také vědci z Ostravské univerzity. Úpravy na území Rožnovských lesů přišly na necelých 100 000 korun. Vybudování nádrže na zachycení podobného objemu vody by přišlo až na 8 milionů. Skutečně ty projekty, které byly realizovány tady na těch, ať už na těchto pozemcích, nebo i tam, kde jsme byli předtím, tak je to jasné, že to zadržení krajiny je nezbytné. Zadržení vody v krajině je nezbytné v lese. A řekl bych, že zasvěcený výklad pana Kubína mě v mnohem tedy otevřel ještě oči, že je to naprosto nezbytné. Rožnov teď bude řešit, jestli v podobných opatřeních k zadržení vody a obnovy přirozené funkce krajiny pokračovat i v dalších letech. Cílem je co nejlépe ovlivnit hospodaření městských lesích do budoucna.